Ďalecko, teraz hrám košikovou, a když to přepnu, to letí úplně mimo. No, takže to bylo naposledy. Já to jen tak potichu, jestli by to mohlo být nový hit. Čau, tak jsem zase v kempíku a užívám si tuhle pohodičku. No a kdyby si prostě chtěl se podívat na tohle video, tak se na něj nedívej, protože stejně ti to nedojde. Čau lidi, tak jsem v lese, sbírám hříby. No pecka, něco jsem našel, jako super, jako je to bomba. Ale hle, je země nehorazně, tak 30 stupňů je. Slyši, nedávám to normálně. No, užívejte si zbytek víkendu a prostě všechno. Nastaranou! Jdeme už normálně i kade říci svojí, mám to nechápeš už normálně, ty jo. Dívej se, jak to stíhá. Je to normálně! No. Čau, tak mám to zrobené. Dobré, ne? Je to do stylu. No, dívej, tam ještě musí uklidit. V kuchyni jsem neviděl třího, no. Ale dobré, skartače mě trošku projela. Jo, super, super, no. Nezapomeň ta potitka.com. Tak si to mi operuj, no a uvidíme, no a myslím, že to bude pecka, ne, jak to vždy. Dali do mě teraz nějaké prášky na spaní, čuco a hodinu, a furt mi nic není, teda se cítím jako živý, no. Ne na spaní, no, ale doufám, že na to moc, no. Takže na mě nic nepůsobí. Tak jsem tady naposledy, no. A vy si někoho zajímá, co vůbec mám. Tak mám píštěl, který je spravdělý na kostrci. Takže on se vyřizne, vydlubne, vysaje, doktor ho sní, no někdy se si to dají na oběd. A dobrý. Všechny ty léky je na ježi, už to zkusím usinout. A ještě si počkám, no. Takže jsem doma, tak to roztrčíme. Ale dva měsíce musím ležet, no, s tím dělat takhle, no. Co byli? Co sakra jsou? Co ještě budou? Co byli? Co sakra jsou? Co ještě budou? Co byli? Co sakra jsou? Co ještě budou? Budou! Čau, ter páprti, hele, jsme vydali teda s tím Martinem tu desku, na doraz. I vinyl, no. Ale teď mi tak napadlo, kdybyste to nahoru nekoupili, tak mi všechny zůstanou a já je podpálím. Oh, bože, ty tak miluju, mocinky, moc tě miluju. Že jsem se z toho až pokradil. Syn s otcem jedou do zoo. Tati, proč ta gorila tak blbě na nás čumí? Ticho, synu, jsme teprve u pokladny. Přijde jakási tlustá paní do obchodu, říkejme jí, šuty minč. No prostě přijde paní tlustá do obchodu a říká prodavači, ráda bych nějaké plavky, co by mi byly. No a prodavač odpovídá, tak to já taky. Dobrý den, chcete těm třem kondomům i litrovou trošku? Ne, děkuju, tak hnusná není. Hej, víte, proč hulikany mají ženské jména? Protože jsou divoké a vlhké. Tak co mám zpívat? Tak co lidi, co dneska podnikáte, co dneska děláte, co dneska je sobota, dneska byste se měli bavit, ale hlavně nemoc chlastat, protože chlast není dobrý na ty játra. Ahoj, tady na tom tričku je Martin a tady jsem já. A tady jsem se včera vříznul, pojď mi to pofoukat.
Hej, tak normálne dívej, čo máme metalistu tam máme, normálne už hotový sem. Ty vole, to sem teďka prišiel domů z nákupu a dívej, koho tu leží, ty vole, dívej sa. Ty myslí, ty kto tentokrát prehnal, no. Čau, čau, vítam vás, spocený polku, spocený hotový, normálne som. Dívej, ale mám žiby, o. Normálne randal, pecka. Zbírej žiby a zústaň se mnou. Už mi docela dobře, ale mokrý jsem furt jako kup. No, ale dívej. Trošky se toho nazbíral. Čaute lidi, dívejte, co tady je. O, teraz to přišlo. Takže mi koukejte dávat ty odběry. Tak netočím ty videa jenom pak, ne? Marťo? No? Zrobíš? No, ty kovná. No. O, to je nové spálené. A, jaké fajné Martinka spravila. Co, Marťo? Jasné. Jo, kvalita, dobré, no, Marťo. No, vidíš, jak to ide, no, daj to tam. Šup do prce s tím. O, to je nové spálené. A co je spálené, hej? No, co? Však to je tady ono. Tak je to tady ty polištěli, ty. A, tak to nemůže být jako. Hello, I can't find the bottom. It's on the bottom. I look a bit embarrassed. Got to be on top. And look a bit married. Is it hot on the flex? Is it getting married? Hej, máš nejaké námitky? Chodci orbitky. Na dorastečka nemáme verb. Zase ja, váš milovaný syn a otakár Pavlík. Nebo... Co si ti dělal? Opadový smrdíš? A čo mi jdeš s nich? Nesmrdíš. Zdár lidi! Jak se máte? Co nového? Co robíte? No, já furt fajčím cigára, lítám po venku, dneska bylo teplo. Fajně jsem se spářil. Dobré bylo, no. Teď jsem doma, jedu po hodičku. A tak čilek. Čau lidi, právě se jít tam do hospodky na nějaký to pivo, ale spíš na kofolu, protože pivo nepiju. Ale to jsem říkal. Tak hlavně potichu a nespodíte rodiče, protože ty vám dají, kdybyste někde přišli a byli na chlas požrali. Že co? No ta první věta, co já říkám, víš? No. To je trošku... A to jako jak si to představuješ? Dej to slova a neštví mě už, Čengu. Pěkná písnička, že, Čengu? Je to pěkná písnička? Dobré. Je to pěkná písnička. Jak to, že ses tam nechytil? Ty vole, on se nechytil, tak znova, no.